Chtějí mě soudit a dát mi pokutu 500 000. Ok, čet, na to se jdu podívat, to vypadá zajímavě. What the fuck? Můj klient je poškozen a není schopen vykonávat právní činnost vzhledem tohoto traumatického zážitku. Jsou tam ty emoji. Váš portfolio jsem si důkladně proklepla a z toho vypočila adekvátní kompenzaci. 335 000 kč. Vždycky měsíčující vzhled. Je to opravdu bídně. Ty vole lidi, já asi končím. Musím si promluvit. Dneska ráno mi přišly tajisty e-maily. V těchto e-mailech je ode mě vyžadována více než 500 000 Kč za to, že jsem někomu způsobil újmu na zdraví. Já s tím úplně nesouhlasím. Jednoho krásného večera, když jsem zrovna popíl Red Bull, prosím. Když jsem zrovna popíjal Red Bull, mi přišel e-mail od Petra, ve kterém se píše: Dobrý den, nedávno jsem byl informován o události, že jsem byl zastížen ve vašem videu v hlavní roli jako účinkující, aniž bych o tom cokoliv věděl nebo vám dal písemný souhlas. Nic jsem nikomu nedával, ani si neuvědomil, že by někdo byl v hlavních rolích, jako to takhle znamená hlavní role. A uvedl tam aspoň hlavní video? Teda hlavní video, co to mělo, ne to video. Jo, to by asi odpovídalo. Napsal mi tedy, že jelikož žijeme v moderní době, tak určitě moc dobře chápu, že jste závažný přestupek, který jde řešit přes policii a dokonce i soudně. Napsal mi tedy, že mě žádá o odpovídající honorář, což znamená, že chce nějaký peníze, jelikož prej mám jako kolega chápat, že jeho čas není zadarmo a prostě za to chce nějaký určitý honorář. Nebo mohl normálně požádat o smazání nebo vyblurování toho obličeje. Mohl udělat úplně bez problémů. Tohle někdo dosa akorát snažil vykořistit to video, jo. Tady si myslím, že mu nešlo o to, že by byl v tom videu, akorát to chtěl jako zbytečně vykořistit. Jednoduše ho můžeš prostě blurnout, anebo to video při nejhorším smazat, ale blurnout to jde taky, takže. Já vyřešeno. Tak, věříte, že se nějakým způsobem domluvíme. Napsal mi tady s přáním hezkého dne, i když bylo 21.24. Tomáš N. Bohužel k přečtení tohoto e-mailu jsem neměl úplně jeden večer čas, protože jsem byl velice pracovně zaneprázdněn a fakticky jsem neměl ani minutku. A mezi tím mi přišel další e-mail. Dobrý den, ačkoliv to mrzí, budu muset svého agenta v tomto případu zastoupit samotná já. Určitě jste o mě už jistě slyšel. Vůbec nevím, kdo to byl. Jmenuji se inženýrka Lucie a za svou stovky let řešení grázlu. Co to je za hovno? Jako stovky let řešení grázlu. Jako když je 20 a v práci potom je chtějí 30 let pracovní zkušenosti. Jako jste právě vy. Tady v tomhle případě se buď paní inženýrka Lucie upsala, anebo studovala ještě s Masarykem. Jak si vůbec představujete ignorovat oficiální soudní obsílku? Napsali to po 15 minutách. Co jsem ignoroval za těch 15 minut? Jak říkám, byl jsem těžce zaneprázdněn. Jej. Můj klient je nenávratně poškozen a není schopen vykonávat pracovní činnost vlivem tohoto traumatického zážitku. Žádám vás si Podle mě se podívala na dvě právnické videa na YouTube. Formou e-mailu o doživotní náhradu škody. Už tam bylo Petra, pak Tomáš, to se s tím autor nedal moc práci. To mi ani nedošlo, že tam v tu chvíli použil jedno jméno a pak druhý. Dlouhá doba. Asi jsem někoho přejel autem třeba v noci, nebo já nevím, kámo, co jsem udělal, fakt netuším jakože. Možná vás tedy zajímá, kolik taková částka činí. 47, 57, to by mohlo stačit, ne? Vaše portfolio jsem si teda důkladně proklepla a z toho vypočítala adekvátní kompenzaci. Mimochodem, proč tam má tu lupu? Jako paní inženýrka používá nějaký šifry na mě, nebo proč to emoji? Video má do dnešního dne 335 336 zhlédnutí. Podle mých ověřených zdrojů jsem vypočítala, že z tohoto videa máte čistý zisk, tedy bez DPH ještě udala, jako bych to věděl. 335 300... Ty vole, některý lidi jsou tak clueless, to je neuvěřitelný si myslet, že za jedno zhlídnutí máš jednu korunu. Ty p***a, mít za jedno zhlídnutí jednu korunu, tak se dávno válím na Bahamách a mám v p***i celý život. Ty vole, některý lidi jsou tak clueless, to je neuvěřitelný. 37,5 Ty vole, to mě poser cashby. Cashby, kámo. Milá paní, přijde vám, že kdybych měl 250 000 za video, tak točím každý den? No tak jo, no. Kdybych měl 250 000 za video, tamhle by tancovala nějaká hezká roštěnka. Možná dvě. Víš co, tak 250 000 kámo. Avšak toto částka není dostačující zem k stavu mého klienta. Je na tom opravdu bídně. To taky zrovna na to nejsem jako dvakrát dobře, jako co si bude. Kámo, a to není všechno. Proto vám k tomuto připočítáme i měsíční rentu v hodnotě 95 965 korun z důvodu nájmu. Dobrý, kdo tady v téhle republice pobírá rentu 100 táců? Jako seš nějaký ex-premiér nebo co ty vole? Skromné vily v Itálii. Vily. Skromné za 100 000, kde klient podstupuje rekonvalescenci. Ale jak to potom je ono? Co tam vůbec je? Já nemám nic k tomu říct, kam. Prostě 500 000 takhle. Čau nazdar, ty vole. Přáním příjemného večer. No potom ten večer opravdu příjemný nebude. 330 kolik? 5 000 nebo 6 000 a 95 965 korun měsíčně jako renta. Ať počtem účet. Takže po intenzivní pauze na přemýšlení mě napadlo prostě odepsat otazník, protože nic lepší.
On prostě dropnul question mark. Čo to nejde odepsat, jako co byste odepsali vy? Musím říct, že po tady z těch e-mailech jsem byl tak vystrašený, že jsem to poslal svým kamarádům. Neprojevili úplně empatii. Sračka, někdo se vydá těžkou prdel. Chvilkama to je jakože úplně mega vtipná, chvilkama si říkám, že ten týpek na tím b***če sedí, víš co? Počkej, a teraz imagine, že to je reálně nějaký právník. Prostě se mi vysmáli. Tak jsem se rozhodl, že zavám svýmu tátovi. Ale ti, můžeš poslat takový e-mail, protože byla mi prostě poslaná žádost o 335 000. No a? No čau, tak co, koukal jsi na ten e-mail, nebo jak to je? Podle mě měl Buba na ten e-mail odepsat, no a? Protože by tam napsal, a můj klient byl seriózně poškozen, a Buba, no a? Protože úplně Sigma Male Grindset. Vypadá jako. To je opravdu, tam jsou tak špatně, jako na češtinsky to je napsaný, že to vypadá, jako kdyby to psal úplně jim. Kamo, to mě rozjí, já jsem u toho chytil fakt výtlev, jakože sorry, ty vole. Paní Luci to trošku vypudilo a rozhodla se, že ve 4.20 si nepošle něco jako každý Čech. Možná ne každý Čech, no ale. Každopádně rozhodla se, že ve 4.20 mi pošle e-mail, kterým píše: takže chlapečku, nebudu se opakovat. Zkusím to s kapslokem. Sami ještě jednou po dobrém, ale už mi skutečně pijete krev. Otevřete si to vaše posrané internetové bankovnictví, to by zložně napsala. A vyťukejte si ten výše uvedený bankovní účet s částkou 335 337. Já nevím, mně přijde, že když po někom chceš prachy, tak bys měl mít trochu trpělivosti, ale jako nevím, no, tady tohle, to neměla moc trpělivosti. A nebo půl neměl, koruny. Mám už na srdci skutečně jen spravedlnost a blaho mého klienta. Nehodlám už dál trpět a už vůbec ne přijít o svojí provizi. Typka, kámo, jde si přijít pro keš. Mě zajímalo, který právník dělá za provizi teda. Pokud vím, tak většina právníků dělá na nějakou hodinovou mzdu, nebo ne hodinovou mzdu, ale prostě na hodinu. Tak odáně dělá nějaký právník za provizi. Ty vole. Takže posílejte peníze, nebo bude zle. A zase ten pitomej emoji, kamo. Kamo, typka, nevím, je v roce 2044. Jelikož mi celá tahle konverzace přišla dost neseriózní, jak jsem se rozhodl, že odpovím, jestli tady to je vůbec myšleno seriózně. Protože přece jenom si budeme, jo, už to začíná být trošku divný. Ten večer. Měl to potrolit a hrát, že ty peníze tam poslal. Ještě bylo odepsáno, že dobrý den. Už jsem tady zas já osobně. To máš. Chtěl bych omluvit chování mé agenty, která to včera trochu nejasně napsala. Posraň internetové bankovnictví. Každopádně, ačkoliv to může působit dosti nejasně, my stojíme za pravdou a za tím, že jméno ani tvář není důležitá. Důležitá je myšlenka a názor. Tež dám hovno, co? To je hodně na hovno. To je hodně loubačtej nejfake, ty. Já to bych šátek a udělal si z toho burku. Zala nejfake. Tímto vás ještě jednou neprodleně vyzývám k úhradě škody, kterou jste vy svým jednáním zapříčinil. Musím vám bohužel částku navýšit 10 korun z důvodu toho, že mi musí naúčtovat penále, jelikož neplatím včas. I přes vaši aroganci jsme ochotní situaci řešit profesionálně v zájmu zachování našich reputací. Jak by on věděl, co napsala, že to přeposílá, že? Kolego, co si budeme, reputace je v naší branži úplně vše. Paráda, to mě dojalo. Ty vole, Boris to normálně pojímá, kdyby byl Pablo Escobar a normálně chábrové mu včas nezaplatili za koks, normálně takhle to bere. Hele, sorry, ty mi neplatíš včas a reputace je v mé branži důležitá, jinak ostatní nebudou platit včas. Já nemůžu vůbec, vypni to, kámo. Věřím, že je na slunce jasné, že váš prohřešek si zaslouží potrestat. Až tak jo. Ale pokud máte i potom všem pochybnost, tak si můžeme vše jasně vyjasnit. Zde připkládám svůj Discord kontakt, neváhejte a volejte mi, ovšem si pro... Ano, řešit právní spor na Discordu. Domluvíme. Zahním pevných nervů, Tomáš N. I přesto, že kolega má plný kalendář a nemanila mě skoro ani minutu, tak se mi podařilo ho zastihnout a věřte mi, ten hovor byl opravdu peckovej. Čau. Tak kolego, tak snad profesionálně trošku, ne? Dobrý den. Dobrý den. Hele, já ti volám z jednoho prostě důvodu, protože jsem dal na své tvůj Discord kontakt. No, tak aby jsme to vyřešili, že jo? No samozřejmě. Chtěl jsem za to dát, jestli bysme poslal konkrétní video a jakoby nějaký vysvětlení, kde seš ta v hlavních rolích. No tak já ti ho teda pošlu, ale uvidíš prostě to je... A teď si bude nárokovat práva za tohle video. Jasně, jak facko. Ok. To je video, přebral jsem Baxový stánek na YouTuberingu. A ty jsi jako na miniatuře, nebo kde teda mám se otevřít, jako bude to jasný, říkáš? Možná, že to není úplně. Úplně taky jasný, ale jako jsem tam, že jo. Jsi jakoby třeba někde na začátku, třeba do 8 vteřiny, 10, nebo... Jsem tak v půlce, že jo. Tam přicházím na scénu v podstatě. Jako já jsem to hlavně nečekal, že jo, protože že se tam bude natáčet, protože já jsem tam šel prostě vychillovat a... Ano, šel jsem na youtuberskou akci a nepředpokládal jsem, že se tam bude natáčet. Tak kdyby si šel na koncert a řekl, ty vole, sorry, já jsem nepředpokládal, že tam bude hlasitá hudba. Pak jsem to zjistil, to nečekaný. Jo, a... Já jsem jakoby v půlce, jakože zatím jsem, jakože jediný týpek se tak jako napadá, že by mohl být jako v hlavních rolích, tak jako je to taky dementní, ale je to tam můj kamarád, který mi to tak nějak točil. O tom jsem už dlouho neslyšel, takže, a je to ta 6.20. To video je blbost, za mě fake. No hele, mě tady tohle taky dává trochu jako domnění, že to video je schválně jako sfejkovaný, jo, protože ono to vypadá dost susy, jenom to, jak ty e-maily jsou napsaný a to, že s ním šel ten Discord.
58 vteřin, ten týpek se to vždycky točí, jakoby s ním komunikuju, takže. Ona jako nikdy nevíš, když ti může přijít nějaká taková sračkodní zpráva. Je trošku těžší to najít, ale jak říkám, prostě když se na to podíváš jako nějak třeba zpomaleně nebo takhle, tak tam prostě jsem a říkám, jako byl jsem tam za zábavou a najednou z toho je práce, já z toho nemám ani nic, jako chápeš. To mě prostě naštvalo. A teď prostě mi ty peníze chybí, no. Je z toho práce. Ty vole, mám pocit, že cápek nikdy neviděl pracovní smlouvu nebo jakoukoliv smlouvu. Chybí ti takovým 500 000 práce, za... job omegalu. Jsem tam třeba byl hodiny, ale třeba jste použili jenom tohle a to jako v Hollywoodu se za to platí docela jako jinak, že jo. A to nemůže být real. Můžeme se dostat prosím jenom tak, jako konkrétní situaci, kde seš. Já jako víš to, v tom videu se prostě třeba 1000 lidí, takže jako není úplně na první pohled jako ta jasný, kde teda vystupuješ a jakou roli ta přesně hraješ, jo? Jako hlavní role to bylo spíš asi jako, abys odpověděl, protože ty vole, asi to není úplně vidět hnedka. Když to pustíš, tak tam se mám nějakou roli určitě a honorář žádný, že jo. A můžete to jako kde se vzala ta částka? To jsme spočítali s právničkou jako. Prostě ona má prsty v tom a ví, jak orientuje se v tom. To mě zajímalo, jak se v tom orientuje, že zjistíš, že za jedno zhlídnutí máš jednu korunu. Typovala Jake Apollo. V jakém čase tě na... Ten konec je debilní, za chvíli uvidíš. Okay. A mi to hoď a já ti to hnedka ukážu. Jako já ti to šarnu. Tak já to teda pustím a říkej, jo, třeba. No, počkej. Teď jsem tam byl. Kde? Počkej, ještě možná kousek vidíš. Ne, nevidíš. Tak to trošku to vrať. Asi to nebude tak významná role, co, kámo? No. Ještě furt tam jsem, takže to klidně pouštěj, jako. Ještě, no, a teď. Teď už ne, ale když to pustíš, tak třeba tam ještě budu. No, viděl jsi? Teď jsem tam přeběh vzadu. Já jsem dělal show, vole, a mám za to hovno, chápeš to? Tohleto, mi chceš říct, že tohleto je ta vystoupení za 500 000. Takhle, když to pustíš, jo, tak to není tolik vidět, ale říkám, prostě pustíš to na 0.25 a hnedka tam prostě zářím. A kde seš jako konkrétně, prosím tě? Vlevo. Vlevo. Vpravo, sorry, vpravo. Tady ten typ... Ne, kousek ještě. Ty seš ta holka? Ne, kousíček. No. To je ono. Chceš mi říct, že ty jsi týpek, který je otočený zády? To je jako extra, že jo? To zase taky platí, ale fakt jako velký prachy, když jsi v zahraničí, jak říkám. Jako mám to brát seriózně, tady to jo? Jakože, můžete se tam prosím dít, jaký teda jsou následky, že se přesně přihodil, jestli mi to můžeš. Ale nevím, jestli by ses úplně poznal, jako kdyby na tebe byl pohled ze zadu, ale... A no, jak mi to přijde malinko fake. Problémy ve škole, víš co, já jsem to jako omylem ukázal a už to jelo, že jo. Ty jsi jim ukázal video v rychlosti 0.25, protože jako jinak si toho nikdo kámo nemohl všimnout. Oni věděli, že jsem tam byl a ten batoh prostě pozná každý. Není spíš ten batoh v těch hlavních rolích spíš než ty? Říkám, spíš asi extra role, jakože víš co, jako aby to vypadalo, že ta akce trochu jede. Já... Přijetí adekvátní částka 335 tisíc za tohle. No jak, můžu ubrat stovku, no. Vidím, že se ti daří, ne, a teďka půl míče, co je to pro tebe, že? Jsi teďka dělal video, kde jsi říkal, že jsi vydělal 250 tisíc měsíčně, tak jako... Real? To se zase musím podívat, to mě zajímalo. Nevím. Tady jsi to děláš jako, že třeba se tím snažíš přivydělat, nebo jako... Tak jako zkus. To, kolik má buba měsíčně views? Zajebal tolik v revenue. Že nemáš tolik views měsíčně, jak tohle můžeš mít čtvrt míček. To měl nějaký investiční videa, nebo co ty vole? Myslel jsem to, že jo? Nezlob se na mě, nechápu, jako jak tě napadlo prostě, že z videa, prostě, který je 3 roky starý, má nějaký zlínutí, jak si budeš účtovat 500 000. No vem si, kdybych dostal třeba litr aspoň na té akci, tak ty vole, bych to dal do krypta a teď bych ty peníze měl, prostě takhle to je. Předpokládám, že tady jste tady není poprvé, co takhle někomu píšeš, jakoby o 500 000 nebo možná o jiný částky. Jsem to zkusil teďka, jako... Poprvé nevyšlo, ale trošku to poupravím a půjde to. Nikomu už to neposílej, kámo, budeš jenom za dvě většího d***a, tohle ne. Ale tak třeba někdo na to, co víš. Hele, tohle to nikam nevedem. Každopádně dík za hovor, jako za tady se nedostaneš vůbec nic, to tě ujišťuju a jako už mi radši nepiš, prosím tě, tohle to nemá smysl. A nepiš možná radši nikomu, jako kolem tohle to je fakt pitomost. Je zprávu o tohle týpka? Ten litr nebo? Ne. Hele, já jdu. Normálně tohle byla taková sračka, že jsem se musel jako se sebrat a dát si pauzu. Každopádně, pokud by se stala vám podobná situace, určitě neřešte takhle, ale řešte tak, že napište tomu člověku normálně zprávu slušně jako lidé a věřím, že vám vyjde stříc bez žádných problémů, jo. Určitě YouTube nevydává 500 000 za video a tato soudně mi přijde taky hloupý. Každopádně, tohle je všechno, díky za zimtí, zatím čau.
Je to trochu sus, je to malinko sus. Hele, já tady nebudu teďka osočovat, jestli ty vole, jestli to celý je fake, jestli mu to doopravdy poslal nebo ne, tady ten e-mail, jestli je doopravdy takhle jako dementní, aby poslal nějaký takovýhle e-mail. Definitivně to není právník a hele, ať mu to poslal nebo ne, tak jako splyne z toho aspoň to, že lidi jsou dementní, no. Ale jinak nevím, no, nevím. Těžko říct tohle, je to prostě content, je to pro content a je to asi celkem jedno. Ale jestli ne, tak zajímavý video. Nemám tomu upřímně ani moc co říct. A je mi to na přelomu? Nevím, já se snažím, kdybych to jako trolil, jo, tak mi přijde, že bych to asi natočil jinak, ale I don't know. Je to zvláštní, ale u tohle je asi zrovna jedno, jestli to bylo fake nebo ne. Video to bylo zajímavý, nepište lidem dementní e-maily. Právník by neposlal emoji. No dobrý, ale my se nebavíme o tom, jestli ten týpek byl právník nebo ne, to je úplně jasný. My se bavíme o tom, jestli ten týpek je vůbec pravý, co mu psal a ten e-mail si nenapsal Buba sám sobě, okej? Okay? Jej, se řeší úplně jiná věc.